Takže vítejte u dalšího videa a dneska to je prank na Matěje a dáme mu tam sluchátka do uší. Takže počkejte. Tak jo. Buď na vás. Dělej. Úplně na nejvíc. Máš to na nejvíc. No to je dobrý. Jak čumíš? Podívej, co se děje? Řekni něco. A řekni něco. Hovno mluví. Tak to jo. Kdy to bylo? Už to Takže pro tohle video by bylo vše. A moje mama tancuje, když je najezena. Jo, takže pro tohle video by bylo vše asi. Zdá se, že já jsem myslel, že ho to nakonec ani nezbudí. A že se probudí paní na to pana řekla, co se děje. Ale ono asi nic, tak to se vám naučím, jestli hodně parkouru. Počkej, ještě chvilku, počkejte. Takže čau a sakra. Takže já se s vámi loučím, jestli hodně parkouru rohlíku a čau.